Za dnešním výletem jsme se vypravili do Pardubického kraje. Jsme v okrese Svitavy, pod námi je obec, která se jmenuje městečko Trnávka a vypravili jsme se na zříceninu hradu Cimburk. Obec městečko Trnávka se nachází jižně od města Moravská Třebová. Zaparkovat můžete přímo pod zříceninou a pak zhruba půl kilometru vyšlapat po žluté turistické stezce nahoru na kopec, který má 420 metrů nad mořem a na kterém se zřícenina nachází. Do místa lze dojet i vlakem, a to buď přímo do městečka Trnávky, anebo do obce Mezihoří. Zřícenina je celoročně přístupná bez vstupného. Hrad byl založen koncem 13. století Ctiborem z Trnávky. A nebo také se mu říkalo Ctibor z Lipnice. Potom v roce 1308 zdědili hrad jeho synové. Krátce na to přešel hrad do majetku pánů z Lipé, zatímco Bernard z Cimburka si kolem roku 1320 postavil nový hrad Cimburk u Koryčan. Proto v některých pramenech se o Cimburku u městečka Trnávky říká Starý Cimburk. Ale zpátky k našemu Cimburku. Páni z Lipé drželi Cimburk jen krátce, protože panství přešlo do rukou moravských markrabat. Poté markrabě Jošt postoupil v roce 1406 hrad s městečkem Trnávkou a s dalším příslušenstvím Markétě ze Šumvaldu, která byla manželkou Dobše z Popovic. Až tady budete, tak si hlavně dávejte pozor na bezpečnost. On je tady totiž vstup na vlastní nebezpečí. Velkou roli hrál hrad v době husitských válek. Patřil k čelním opěrným bodům husitů. Před rokem 1446 jej Dobeš z Popovic prodal Vaňkovi z Boskovic, v jehož rodě zůstal až do roku 1547. Vaňkův syn Oldřich z Boskovic provedl na hradě drobné úpravy a pod hradem založil rybník. Později se stal hrad a panství majetkem Edera ze Šťávnice a příslušníků několika dalších rodů. Na konci 16. století drželi Cimburk věžníkové z Věžníku, z nich Magdaléna, původně z Říčan, postoupila práva v roce 1629 knížeti Karlu z Lichtenštejna. Od té doby měli Cimburk, Trnávka a Moravská Třebová stejné držitele. Když se po roce 1645 Švédové zmocnili velké části severní Moravy, byla na Cimburk umístěna císařská posádka, ta ale byla po celé okolí spíše přítěží, protože místo ochrany spíše vydírala. Po přesunu posádky do Brna v říjnu 1645 hrad postupně začal chátrat, protože střediskem panství se stala Moravská Třebová. Byl využíván jen příležitostně, stal se také i útočištěm moravsko-třebovských měšťanů za moru v roce 1715. Později, od roku 1766, byl již úplně opuštěn a v roce 1776 po úderu blesku vyhořel. Jinak Cimburk je zajímavý svým umístěním, dokonce v některých pramenech se uvádí, že byl strážním hradem kupecké stezky. Zřícenina je postupně revitalizovaná, příkladem je třeba tato krásně opravená vstupní brána do hradu. Kromě opravené vstupní brány je tady krásně zachovaná i tady ta část hradní věže. Od roku 2000 zde probíhal projekt záchrany památky. V 60. letech minulého století tu bylo vybudováno letní divadlo v přírodě. Dnes je zřícenina majetkem obce městečko Trnávka a byla zařazena do seznamu významných státních památek. A to je z dnešního výletu vše. Odebírejte nás, sdílejte nás, lajkujte nás, posílejte nám komentáře, ale hlavně nezapomeňte, příští týden další výlet. Ahoj!